Navštivte www.herníkupony.cz a získejte jakoukoliv Steam hru pomocí nabitých kuponů do Steam peněženky. Jednoduše, dostupně a třeba i platbou mobilem. Máme tady další Steam souhrn, tentokrát plný samých naučných her. Jdeme na to! První novinkou je Point Perfect. V této hře není hlavním hrdinou sympatický drsňák ani agresivní záporák. V hlavní roli je kurzor. Ano, vaším cílem bude procházet řadou různorodých úrovní a ničit cokoliv se vám postaví do cesty. Budete uhýbat létajícím projektilům, snažit se nenarazit do zdi, klikat na časovaná políčka, bojovat s bossy a hlavně označovat a mazat to, co nebudete chtít vidět. Tuto hru si můžete pořídit za 5 euro nebo 140 korun. Dále zde máme The Elder Scrolls Online. Ano, správně, MMORPG ze světa The Elder Scrolls konečně dorazilo i na Steam. To o něčem vypovídá, ne? Klasicky si vytvoříte postavu, budete získávat úrovně, stanete se silnějším, abyste ve finále mohli zabít více monster. Nutno ale uznat, že hra není dobrá. Nevtáhne vás do děje, je repetitivní a na výrazné charaktery postav z předchozích dílů můžete rovnou zapomenout. Navíc za hru musíte platit měsíční poplatky, což není špatné, ale hra musí poskytnout dost obsahu, což tato situace není. Pokud tedy i přesto máte zájem si hru pořídit, můžete za 55 euro nebo 1500 korun. Jako další zde máme hru Sokobon. Tato hra není pro každého, jedná se totiž o logickou hru o chemii a vědě. Pokud se chcete něčemu přiučit, tak dávejte velký pozor. Hra funguje podle zákonů fyziky a jedná se o logickou hříčku. Budete spojovat vodíky a kyslíky, tvořit hydroxidy, peroxidy a všechny další sprostá slova, která jste slyšeli při hodinách chemie. Tuto hru si můžete pořídit s 20% slevou za 8 euro nebo 220 korun. Následuje Oli Oli. Tvrdíte, že skateovací hra nemůže být ve 2D? Omyl, a to pořádný. Tato hra dokazuje, že i bez dvou rozměrů se můžete bavit. Vaším cílem bude na různorodých mapách nahrát co největší skóre děláním pořádných triků. Zní to snadně, že jo? Tak si to vyzkoušejte. Uvidíte, že jste na omylu. Tuto hru si můžete pořídit s 10% slevou za 10 euro nebo 270 korun. Poslední novinkou je Influent. Učíte se španělsky, italsky, japonsky nebo německy? Hra Influent vám pomůže. Hra vám každý předmět odhalí v jazyce, který si zvolíte. Snadno se tak naučíte základy a lehce pokročilá slovíčka během hraní. Pokud však chcete větší hloubku, vysvětlení a pokročilé prvky, hra není vhodná pro vás. Chcete-li se ale ponořit rychle do nového jazyka a naučit se pár slovíček, tak neváhejte. Tuto hru si můžete pořídit za 10 euro nebo 270 korun. A nyní je čas na slevy. Víkendové akci podlehla série Dead Island. Dva díly, tedy Dead Island a Dead Island Riptide a všechna DLC si tak můžete pořídit se 75% slevou. Navíc moba, tedy spíše zomba Dead Island Epidemic, je celý víkend zdarma, takže zkoušejte a masakrujte hordy zombíků. Další víkendové akci podlehla hra Ace Combat Assault Horizon Enhanced Edition. Úplně vidím, jak jeden z fanoušků simulátoru letadel právě vyskočil ze židle. Tak se zase hezky usaď a v klidu. Tato hra je letecká hra, ale k simulátoru má tak daleko, asi jako jak Let's Play z Minecraftu o 300 dílech. Jedná se o arkádovou leteckou střílečku. Víc nečekejte. Jednoduché ovládání, hloupý příběh, nerealističnost, ale na druhou stranu akční zábava. Tuto hru můžete hrát celý víkend zdarma a poté si ji pořídit se 75% slevou za 5 euro nebo 140 korun. Další slevě podlehla hra Visera Cleanup Detail. Pozor, tato hra je ve fázi předběžného přístupu. Taky vás někdy zajímalo, kdo bude uklízet ten svinčík po střílečkách? No, hádejte. Padlo to na vás. Jakožto uklízeč budete spalovat velké kousky těl, uklízet krev, leštit podlahu tak, aby se z ní dalo snídat. Ideální trávení víkendu. Tuto hru si můžete pořídit se 40% slevou za 5 euro nebo 140 korun. Následuje The Walking Dead Season 2. Velice populární Walking Dead sezóna 1 vyústila v opravdu smutný konec a tak je nutné, aby malá Clementine příběh dokončila. Nebo v něm aspoň pokročila. K tomu zde máme druhou sezónu, která na konci tohoto léta končí. Že nevíte, o co se jedná? Právě probíhá zombie apokalypsa. Lidstvo je na pokraji vyhubení a na vás čekají propracované postavy, těžká rozhodnutí, která rázně ovlivní příběh a stylová grafika. Se slovou 33% si fanoušci první série nesmí nechat ujít tento kousek za 15 euro nebo 410 korun.
A jako poslední slevovou akci zde máme hru Trine 2. Nečekejte hluboký příběh, namísto toho na vás čeká velice zábavná hratelnost, překrásné grafické zpracování a naprosto dokonalý soundtrack, který i tak dlouho po vydání často poslouchám. Ve hře se chopíte role mága, bojovníka nebo zlodějky. Každá postava má své unikátní schopnosti a přepínáním těchto postav můžete řešit logické hádanky, které hra před vás postaví. Samozřejmě je možné hrát také v kooperaci s kamarády. Tuto hru se všemi DLC si můžete pořídit s 80% slevou za 3 eura nebo 80 korun. A toto je ode mne pro dnešek vše, já se s vámi loučím, doufám, že se vám tento Steam souhrn líbil a pokud ano, určitě ji nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, abych viděl, že o tuto sérii je stále zájem.